Živá kapela, domácí tlačenka, párečky, točené pivo, bravurní výkony herců a celkově jedinečné pojetí Hrabalovy literatury. To vše slibují pábitelé činoherního studia. Premiérová představení nové hry se konala o posledním červnovém víkendu ve venkovních prostorách na koupališti v Brně. Nedělní představení pak v hlavním sále divadla. V té Brně samozřejmě člověk vidí divákům do tváře, což je takový riskantní, ale vlastně to byl dost pozitivní zážitek, takže jako asi za nás panuje spokojenost. Činoherní studio popisuje hru jako lehkonohou koláž obrazů a zápisků Bohumila Hrabala. V níž se proplétá raná humoreska o tlupy pojišťováků na lovu, s pozdní melancholií bilancujícího autora. Koláž se pak mění v konfrontáž a zve nás do hospody, která je alfou i omegou Hrabalovy tvorby. No, tak tu hrobku mi obstarejte. Jo. Tady. A jehlu do srdce. Ve hře nechybí hrabalovská poetika. Podrobnost s pojetím známým z filmu režiséra Menzla, ale v tomto představení nehledejme. Já třeba s tou jako menclovskou filmovou interpretací toho Hrabala nepříliš jsem v souladu. Myslím si, že je to jenom část toho jeho díla. My tady máme trošku jiný výběr těch textů. Ozývají se tam věci z Příliš luční samoty, která je takový kontrapunkt k té velmi rané povídce. Nám šlo o to vlastně zachovat to, co nás jako čtenářsky s dramaturgyní Terezou Marečkou bavilo. Jako ta chrlivost těch obrazů, vlastně to ustaviční končení v těch třech tečkách. Já jsem se necítil v jeho roli, protože spousta těch textů, který říkám, tak v mém věku už se mi dějou. Nevěřím, že je někdo, kdo by Hrabala nečet, ale stát se to může. Ten odejde s pocitem, že by se možná vyplatilo v Hrabalovi si zalistovat. A ten zbytek, já jsem o tom hluboce přesvědčený, je takový, že tak, jak toho Hrabala děláme, tak zapadne každému do té jeho představy o Hrabalovi. Jo? Protože on je na výsost poetický a ten jazyk tam necháváme. Kouzelný je, že on se líp čte, než hraje, protože je strašně ukecaný. Jo? A on těma řetězícíma se obrazama hrozně baví a my jsme úplně s krvácejícím srdcem ho museli škrtat, ale myslím si, že je to ve správném tvaru. My nemáme návod na Hrabala, ale Hrabal má návod na naše životy. Jo, jak je žít dál. Buď to zbaběle, nebo jenom romanticky. Jenomže já nemám od toho novýho klíče. Já ten nový žít nemůžu, já patřím do starého času. A kdy můžete s pábiteli popít trochu piva a ochutnat tlačenku? Už 1. a 5. července na koupališti v Brně. Při nepřízní počasí se představení přesouvá do divadla. Sledujte činohera.cz. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.